Čau, zdravím vás u dalšího videa a dneska to bude fakt zajímavý, protože jsem si koupil nový iPhone a budu dělat unboxing tohohle z toho nového iPhoneu. Dál jsem si koupil nějaký příslušenství, který vám ukážu potom, co vám řeknu, proč jsem se rozhodl vyměnit tady ten iPhone skvělej osmičku za jiný iPhone. Jsou tam nějaký důvody, v první řadě je to ten, že to iPhone, který jsem si koupil týden nebo pár dní po tom, co mi ukradli můj iPhone 13 v Kolumbii, takže je poskládaný naprosto z různých dílů, co kde, kdo našel nebo ukrad. Například tam ani nefunguje Apple Pay na tomhle telefonu, displej je neoriginální, displej mám vlastně z Itálie, což jste mohli pak vidět ve videu z Itálie, kde jsem si ten telefon vzal do moře. Bohužel nebyl vodotěsný ani trochu a displej odešel zhruba po půl hodině, co jsem s ním byl v moři, což správně se teda ani nemá chodit do moře s telefonem, ale já jsem to risknul a mikrofon odešel současně s tím displejem, takže nefunguje. Mikrofon například u toho, když sám sebe chci natáčet se zvukem, občas zlobí i u zadního foťáku a do toho nefunguje Siri kvůli tomu, jak odešel ten mikrofon v tomhle telefonu. Jinak je to naprosto pořád skvělý telefon, ten iPhone 8. Takže jinak bych si asi tu 13 nekupoval. A další důvod je, chci trochu zlepšit kvalitu videí, i když mně přijde, že už teď je to docela dobrý, s tím, že taky samozřejmě studuju na vysoké škole, takže na to nemám tolik čas, na ty videa je to jako spíš takovej vedlejší koníček, točit videa na YouTube. Každopádně i tak jsem si chtěl udělat radost. Dal jsem si k tomu iPhoneu 15, co tady mám, budu ho rozbalovat, koupil bezdrátovou nabíječku z iWantu, pak takovýhle pouzdro, taky z iWantu, to všechno dneska rozbalím, a pak tvrzený sklo. A nakonec, poslední věc, co jsem si koupil, je to šňůrka, kterou si ten telefon přidělám k ruce, protože když pak někde s ním pojedu v metru a někdo mi ho bude chtít vzít, ten telefon, tak aby se aspoň ten zloděj mohl trochu snažit, než mi ten telefon ukradne. Takže ideálně by je to ty zloděje i mělo trochu odradit, takže proto jsem zvolil takovouhle šňůrku. Některý z vás by možná namítli, že vlastně to má najít, takže ty iPhony se nekradou. Problém je, když nastane taková situace, že máte 10% baterky a jste v zemi, kde má iPhone třeba každý stejný člověk. Takže tam není taková ta síť těch iPhoneů, tím pádem ta funkce najít tolik nefunguje. A proto jsem se rozhodl investovat do tady toho provázku, který stál 5 korun a na rozdíl od pojištění je to levnější varianta, taková levnější varianta pojištění. A hlavní věc, co bude zajímavá, bude jak sloupnu tu folii. Chápu, že na YouTube už je asi teďka plno unboxingu, rozbalování iPhoneu 15. Každopádně já jsem ještě žádnou neviděl a myslím si, že sloupnutí folie z displeje telefonu a toho pocitu, co u toho je, tak není nikdy dost. Takže si myslím, že můžeme jít na to. Takže na rozbalení jsem zvolil takovouhle specifickou podkladovou plochu. Takhle to teda vypadá v tom pouzdře. Mají to dokonce vychytaný, že ten telefon v podstatě bude rozdělat jenom rukou, takže se těším na to, až ten telefon rozbalím. Tak jo, jdu na to. Takže by to bylo vidět první sloupnutí. Takhle, ať je to vidět hezky. Druhý sloupnutí. Tak, tohle dám pryč. A teďka je na čase ten telefon otevřít. Takže jdu na to. Tak tady to je. Takováhle pěkná modrá barva. Dva foťáky,
Vypadá podobně jako iPhone 13 například, který už jsem měl takhle ze zadu. Na omak je jako cítit, že to logo jabka je z jiného materiálu než zbytek toho telefonu. A vydržte, ještě donesu pro porovnání iPhone 8 a zkusím to porovnat s ním. Takže velikostně tady je iPhone 8 v pouzdru a takhle velký je iPhone 15. To znamená, že i ten iPhone 15 je o nějakých půl centimetru zhruba větší než iPhone 8 v pouzdře, což mě zas tak nevyhovuje. Já mám radši menší telefony, ale i tak si myslím, že to zvládnu. Tak, folii nechám teda na potom. Dál tady je kabel z USB-C do USB-C. A na první pohled teda musím říct, že je to jiný materiál kabelu, než například byl u těch předchozích iPhoneů. Tady přiblížím. Je to nějaký pletený materiál. Vlastně nějaké na omak jako pletený plast. Dobrý, co tady mám dál? Návod. A to je asi všechno, co tady je. Všiml jsem si, že tady chybí tady ten špendlík na výměnu SIM karty, což může být problém. Každopádně možná jsem si nějaký vzal. Uvidím ještě. Co dali? Dobrý, naštěstí tady je. To jsem se lék, že budu muset někde schánět tady na koleji špendlík na vyměnění SIM karty, tak to jsem rád, že jsem ho našel. Je tady samozřejmě samolepka. Tak. A teď to hlavní. Budu sundat tuhle folii z telefonu, takže se pozorně dívejte a zkuste si to užít. A je to dole. Takhle pěkně to vypadá. A tečka. Vyměním SIM kartu ze starého telefonu do novýho, pak nalepím sklo a zkusím ten telefon zapnout. Takže jdu na to, jdu na výměnu SIM karty. Jsem rád, že je teda tam aspoň ten špendlík, no už jsem se lekl, že šetřej tolik, že ho tam nedali, ale i tak jako tohle je fajn, takže tady vidíte, strčím to tam. Tak. A SIM karta je venku. No vypadá to, že to bylo ve vodě i s tím telefonem, že ta SIM karta trošku skorodovala. Každopádně furt funguje. Nemám tady žádný čištění na SIM karty, ale takhle to vypadá, když se na SIM kartu dostane trochu vody. Snad na funkčnost by to nemělo mít vliv, když fungovala i doteď. Tak jo, jdu jít dát do nového iPhoneu. Ještě teda očistím, protože furt je trochu slaná. Teď rozdělám díru na SIM kartu, otvor na SIM kartu, slušně řečeno, na iPhoneu 15. Je to těžko, daleko hůř než u osmičky a už to vyskočilo. Takže takhle to pomalu vyndám. Tak, vložím tam SIM kartu. Tak, SIM kartu jsem vložil. Na funkčnost teda by to nemělo mít snad vliv. Už jsem to otřel, tak by to nemělo být slaný. A nějak ty kontakty by to snad nemělo poškodit. Takže jdu tam dát tu... Věřím tomu, že to nějak ty kontakty nepoškodí. Takže jdu tam dát SIM kartu. Tak. A je v telefonu. Tak, jdu to zkusit zapnout. A...
Už to svítí. Tak jo, takže jazyk. Dám si to asi česky. Země. Počkat. Česky jsem chtěl. Další regiony. Česko. Dobrý je, že baterka je skoro nabitá, takže s tím nastavováním bude zábava. Odemkněte SIM kartu. Dobře. Nekoukejte. I když jste to viděli, tak to je jedno. Takže vzhled. Vzhled si dám výchozí. Tak, teď máme tohle sto. Nastavení si pak už udělám sám, to nebude v vidu. A teď přijde ta část, kdy tam nalepím to tvrzený sklo. Takže jdu na to, jdu rozbalit tvrzený sklo. Tohle to bude taková ta nejobávanější část, protože to není lehký nalepit tvrzený sklo na mobil. Nebo možná je, ale je tam velký riziko, že se to nemusí povíst. Takže návod. Za prvé vyčistit mobil, za druhý jasný sloupnout první folii, nalepit a pak možná sloupnout druhou folii. Takže takhle se to rozdělává. A tady to je. Ta folie. To je ono. A tady jsou takový ty čistící prostředky. Dokonce samolepky k tomu přibalili. A tady je hadr a lepící papír na chytání toho prachu nejspíš. Takže to odlepím. A vychytám teda prach. I když teď tím, že jsem to zapnul, tak by ho tam zase tolik být nemuselo, ale ono se práší furt, no. Nejlepší by bylo dělat to ve vlhkém prostředí, kde se tolik nepráší. Prostě ideální to není teda, no. To teda ještě přejdu tímhle hadříkem, i když jsem to měl dělat obráceně podle návodu. A teď je čas nalepit pouzdro. Takže takhle, teda pouzdro, co to plácám. Folii ochranou, nebo tvrzený sklo. Je čas nalepit tvrzený sklo. Tak tady je telefon. Takže držte palce, tečka. Tak teď, aby to neprasklo. Pomalu. Tak, teď to pustilo. Takhle. Teď k tomu půjdu blíž. A mě opatrně. Jdu to pustit za 3, 2, 1, teď. Tak. A drží to. Myslím, že se to povedlo celkem úspěšně. Podívejte na to. Zvládcem to. Teď ještě, aby tam nebyly ty bubliny. Tak, jedna je pryč. A dobrý je, že tam není žádný prach vidět. Mám radost, že se to takhle povedlo. Možná na to vyhlazení použiju nějakou kartu nebo něco. No nic, teď to střihnu a až to bude vyhlazený, tak se vrátím. No tak povedlo se mi zbavit, po tom, co jsem si s tím 10 minut hrál zhruba, většiny těch takových těch nejproblematičtějších bublin. Věřím, že některý jako zmizí ještě časem, možná nějaká malá tam zůstane, ale na provozu to nevadí a na vzhledu to teda trochu vadí, no ale snad časem zmizí. Teď ještě půjdu rozbalit to pouzdro k tomu telefonu. Takže takhle vypadá pouzdro. Takováhle krabička, takže to nebudu nějak protahovat. Rovnou otevřu. Klasický průhledný bílý pouzdro z iVontu. Plastový, měkký. Takže tam rovnou dám ten telefon.
A je to tam. Tak. Teď už to vypadá trochu bytelnějc a má to furt takovou pěknou modrou barvu. Tak co dál? Dál tady mám nabíječku. To je poslední věc, co budu dneska rozbalovat. Vzal jsem si nůž a ono to možná půjde. Protože už vím, že jsme se na to koukali v prodejně. Tahle ta nabíječka stojí asi 900, což je o nějaký 400 levnější než originál. Ale měla by teda magneticky nabíjet. Ale tady návod. Takhle vypadá ta nabíječka. S tím, že tady v tom tak je adaptér s mikro USB, s mikro, teda s USB-C 20W. A teď když otevřu tu nabíječku, tak to je ono, takováhle. Schválně, jestli to bude přicvaknout. Jde to paráda, takže si myslím, že to bude i nabíjet. MagSafe nabíječka. Tak jo, tohle je pro tohle video všechno, teď si to teda půjdu užít, nastavit si ten telefon a v příštím videu budu rozbalovat Apple Watchky, který jsem si ještě taky koupil. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo, dejte like a čau.